Závislost. Tím je pro Stanislava Řezáče běh na lyžích. A to i přesto, že někdy hodně bolí. V té sezóně jsem na těch lyžích skoro každý den, takže to tělo to v podstatě asi vyžaduje a potřebuje. Hlavně to srdce za ty roky je určitě u těch sportovců trošku větší a má taky jiný tepy a tak nějak ten sportovec ten pohyb potřebuje. No. Důležitá je i podpora rodiny a to Standa u manželky a dvou synů má. Děti teda taky už teď závoděj. Mladý dělá biatlon, tomu je 15 a Ála tomu bude 12, ten lyžuje. Standa je borec ve stylu soupaš, ale nejraději by ho zakázal. Tělo při něm podle jeho názoru trpí nejvíc. Určitě tam trpí ty záda nejvíc a páteř a ty úpony, ruce a tak dále. Je to takový jednostranný pohyb, který si myslím, že není úplně tak zdravý, když se tak často na to má trénovat. Otestovat své síly, výdrž a fyzičku si Standa zkusil loni i na maratonu ve Švédsku, kde se postavil na trať dlouhou 220 km. Odjeli za 13 hodin a 15 minut, což považuje za pomalejší čas. U mě tam probíhaly asi dvakrát takový křeče do nohou, který pak teda jakoby naštěstí přestali po 15 minutách. A jak to závodníci na dlouhých tratích dělají, když si potřebují jednoduše odskočit? My nemáme problém jako chlapi, my tu šňůrku prostě nemáme úplně utáhlou, tak si zajedem ke kraji a se dojdem na záchod a pak se zase připojíme, dojedem to. Většinou jakoby nemůžeme na tom záchodu strávit moc času, takže pak, protože zima, nepotíme, takže ty tekutiny musíme přijímat, takže to je normální, že každý z těch závodníků minimálně 10x až 12x na ten záchod si dojde. Po tom závodu je takový stav, že ten závodník je vyčerpaný, má horečku, má teplotu, takže já jsem si vzal acilpirin a hned jsem šel do sprchy. Sezóna začíná a Standa se na ně pečlivě chystá. Podmínky má i díky změně týmu skvělé. Chtěl jsem už skončit po této sezóně, ale nabídlo se mě ještě spolupráce se Slavy a pojišťovnou týmem, takže pro mě ty podmínky prostě se mě teď nabízeli celkem dobrý, takže jsem ještě jim řekl, že ještě zkusím odjezdit do sezónu. Chtěl bych se připravit na jizerskou 50, to je tady u nás doma. Je to tady prostě se ukázat, neudělat ostudu. Pak mě čeká příprava na Vasův běh, který je 3. března, takže tam mám nějakých 14 dnů pauzu. Birkebeiner a uvidím, jestli pojedu na finále do Levinu. Jestliže ty výsledky nějak nebudou takový, jaký bych chtěl zajet, tak určitě už pak bych dál nepokračoval.